Čus, bus, tady Bertus, vítejte u dalšího pokračování ze hry Seven Days to Die. Tentokrát zatím, co se mě vyrábí cement a beton, tak jsem se rozhodl, že se vydám po další odbočce směrem na severozápad. Samozřejmě jsem byl v dalšímu městu, tak už hrdní. Upokoj. No tak, dej si říct. A vypadá to tady hnedle nadějně. Jsem nedaleko hlavního města, by se dalo říct. Protože bydlím v velkém městě. A tady jsem hned našel užitečný obchod. Tak ho půjdu navštívit. A hele, a tam je nákladák. Juknu do něj. Zajímá mě ten jeden jediný obchod, ostatních nejdu. No, teda nic moc. Tak jdu se semka hnedka podívat. Tady samozřejmě půjdu milion. Prachy jsem si teda nevzal. Tak doufám, že mě nebudou chybět. Doufám, že mě nebudou chybět. Tak a teď kde mám Versailles? Mám to tady trošku odkonzervoval. Tak zdravstvujte. Netknutý, tři peníze. Dobrý, tamhle už nejdu, tamhle už mě to nezajímá. Těhle součástek už mám hafu, takže já bych si to mohl trošku v tom tady přerovnat. A co tu máme? Plasty, ježkovi oči. Tady mám nějaký knížky, výborně. Budu si hrát na hasiče. Další mosas. Papíry vyhodím. Prachy budou. Jsou prachy, výborně. Jich tady potřeba za sebou zavřít. Aby mě tady nenapadali ze všech stran, že ano. Tak a jdeme studovat, jde se studovat, i když papíry teda sbírat nebudu. Nábojů mám dost, pokud jde zrovna o brokovnici. Tentokrát teda tady vyhážu. A to teda, hele, modifikace izolační vložky, výborně, druhý návod tvému pro lenocha. A musím to tady řádně zkontrolovat. Výborně. Co se bude opakovat, to pak. A podívej, ale tady toho mám hodně, co jsem nečet. To jsem Jo, ono to je obou strany, no. To je taky taková konina, teda s prominutím. Ale co se dá dělat? Jo, ještě tadyhle. To už znám, to prodám. Tohle taky znám, papírus. Samý papír. Tady na druhé straně nic není. Ne, ono se to opakuje. Dobrá tedy, takže nějaký návod jsem tady našel. Ještě si něco bude. Kde ty se tady vyloup, vole? Tady teď nebyl, ty hajzlíku. Podívej. Zase nic. Parchant jeden. Ty vole, víš, že jsem se tě lék normálně? Jdeš, jeď, vole. Staneš, viď. Nedá si říct a nedá si říct. Ou, ruka pryč. Tak, ještě to vojuknu tady na vrchu, ale už to teda tak dobře nevypadá. Samý papíry zas. Koukám, že byly návody akorát v těch jednorázovkách. No, tady to je hezky, ale tam nejdu. Mě zajímá pouze a jen tento objekt, který mě teda zase už úplný nic. Co tady? Taky nic.
Kasa vybraná. Tady aspoň nějaký. Hele, čtyřkový boxer. Pár nábojů. Automat. Jo, hele, energeták. Jinak tu nic nevidím. Jo, ještě odpaďák. Lepicí páska, ta se šikne, tohle už jsem viděl. Dobrá, no, takže pryč odsaď. Zkontroluju město, jak teda je velký. Jo, hele, tam jsem ještě zapomněl. No. Jako plastity, jako sbírat, nevím, no. Kde to mám? Lepejš, kde máš plasty? Seru na to. Hele, ale on je docela pokročilý čas, tak to nevadí. Zatím povalím teda dál, tady jde po hlavní. Hlavní pak vede doprava, koukám. Hele! Tady mě zajímá spíš ta zadní strana. Než ta přední, tam se jenom hadry, spíš ten sklad je dobrý. Asi bych měl něco z kapes vyházet, hele. Části motorového nářadí. Tak, ty návody vyházím, kdybych našel obchodníka, no, obchodníka se teď vyto. Vyprdnu. Co ještě pryč? Jo, podívej, ale já jsem se zase neudělal do ní náboje, do věžičky. Kucíš. Jo, tady jsou ty plasty. Palivo nechám taky tady, na co budu sebou tahat. Jo, tady to je zamčení, aha. Tady taky, a tady jsou dveře? Nejsou. No tak si odemknu, no, co se dá dělat. Tam je sklad vlastně, tam to bude hodně. Hello, hello. Moment, já mám tady... Teď jsem si tady nasral. Teď jsem to trošku posral. Počkej, tohle ne! No nic, no, tak to vemu. Brutálně trošku, no. Co se s ním bude párat? Hargoté, jak se kačka na trávu. Tak. Ještě někdo? Ještě tam budou. Co mě zajímá je kasa. Jo, tady ještě jeden. Co mě zajímá tohle. Tohle můžu prodat. Ačkej, já myslím, že to je... Dívej, mod, nějaký náboje, výborně. To asi hodím do prdele. Maska. Uvidíme, jestli ji využiju. Tady jinak už asi, myslím, že něco... Málo bude v poličkách. Ty jsou akorát z tyhle strany. Tady něco k baště, jo, to se mi hodí, něco k baště. Tady není nic, tady je nějaký bombik. Wow. Někam spěcháš. Jo, prčic. Děvku jedna.
hlavně ať nechcípnem. No, tak se mě tady trošku uklidnil. Uklízečka, hele volej. Jo, ty dveře zavřít nejdou. Jo, oni teď padají ze střechy zas pro změnu. Zkontroluj pokladny. Vybrakovaný. Dva prášky. Tak jeden zrovna sežeru. Se mi doplní zdraví. Jinak co tady by bylo? Jo, zase nějaký konzervy. Tadyhle není nic. Nic, co by mě tak nějak zajímalo. Takže myslím, že tady odsaď to je všechno. Tuk. Hello? Jo, hele. Ty kurva jedna. Kde jsi tady vzala, ty svině? Pič! S ním. Se slejzaj, protože zařvala svině. Kdo tě volal? Já to nebyl. Lepidlo, to si taky vezmu. Tak, a teď mě zajímá... Co ty tady, vole? Lehni. Plesnivý chlebíček. No. Tady pootvírat. Pití. Někoho slyším. Což je akorát zádu jedna mrtvolka, jinak tam není nic. Chceš co, vole? Jo, hezká otočka, kámo. Hezká otočka. A já už tě chci rozsekat, chápeš to? Už bych si měl vyrobit tu čtyřkou sekiru. Jo, oni to vysklili i tam, teda vysklili, rozbili. Tak, zkusím se podívat do bedínky. Aj, se do toho nechce půl hodiny mlátit krumpáčem. Maličkým. Oni, že jsem si vzal tu na ochranu. Teď mě k prdu. Uj, paklíč se zlomil, blbej. Do prdele už ale. To si děláš srandu, ne? Konečně. Tohle likvidovat, tohle dopryč. Šestková pistole, hezky. No. Aha, a co mi to tady zabírá místo? Blbost. Mně tam něco zůstane, takže jdu to vyhodit do prskoleta. Prdnu to.
tohle, tenhle návod, tenhle návod, tohle, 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 nadbytek nábojů, pičko a jídličko, to si nechám, to zrovna něco s ním, tohle ještě, mě už zas vytrávilo, jo, kurňa. Neser. Tak, doberu zbytek. Tam je sklenej baglík. Z plasty nechci. Plastu mám hafu. Ale taky tahat teď nebudu. Ještě tamhle. Tamhle na vrch. Není to tady trošičku jinak. Do koše jsem koukal, nic není. Další bašta, výborně, na střechu má cenu tam líst, ale jo. Půl devátý večer, počkej, nebudou tady ptáci, darebáci. Zombíci šli dolů, to vím. Nic užitečného. Díky, můžu zpátky, protože tu nic víc není. No a měl bych si dovoubět to město teda. No a doufám, že v příštím díle budu pokračovat stavbě už. Tak kudy jsem přijel? Odsaď jsem přijel, jo, takže jdem to teda oběd. Jako. Tady nějaký... Bídný. Dost daleko od sebe baráky. Ve schránce by mohl být návod, ale... Na to už kakam. Je pěkný dům z garáží. No když už jsem tady. Lež vole, spí dál. Jsem chtěl jenom podívat, co tu je. Jo, to jsou, to je reproduktor. Aha, aha. Taky si balonek. Tak, co je tady dál? No nic moc, hele. Ty první budovy potěšili. Hodně potěšili. Koukám, tamhle to vede. Kam si dál? A obchodník tady není. Docela bych ho vítal. Chtěla bych ho uvítal teda, no ale... Co tohle za barák? To neznám. Paliva je dost, to je v pohodě. Tohle sestra. Sestra spožívá. Teď jsem přijel sestru. Ho! Sakra. Počkej, ona by dát tečku hned. Se zvezla na řídítkách, hej ty. Jo, tak tady ještě odbočím semka. Jo, hele. Garáž. Hele, tak tohle určitě prozkoumám. Že tady koukám, že je
podzemí. To bude asi další spousta zombí. Hele, dvě kola. Já to asi nejdřív vyčistím nahoře, aby mě pak přepadávali dole. Další jídlo. Ty se s námi nějak rozeběh, frajere. No to, to nechci. A navíc se blíží večer. Ty vole, tohle teď určitě nechci. Tady jsem ho zlikvidoval. Je tady ještě nějaký. Spirál. Palivo. Bude? Nebude. Je tamhle něco skovaného. Podívej. Bude tam motor? Ne. Jo, konečně! Tohle potřebuju! Konečně jsem našel plánek na místě. To je taky název, ale podivnej. Další dvě kola. No kurňa drát. Máš ho tam tak akorát. Tak a půl desátý. No tak na motorce já to pak domů zvládnu. Já jenom potřebuji vyházet nějaký ty krámy. Hele, tohle sebou teď tahat nebudu. Peníze, ty jsem tam nehodil. Tak už jsem je tam hodil. Tohle prdnu sem. To má nějaký otrapa, ale toho mám vzad. Tak. Jo, žebřík tady je. Ještě za sebou zavřu. Jak jsem na tom? Nábojů mám dost. Tak, tady jsem ještě nebyl. Tohle to je novinka. Ještě někdo? Ničo, nech mě. Tady nějaký důl. Aha, já jsem se málem propadl dolů. Tak to je drsný. A kurva, tady je nějaký bludiště. Jo, a tady to vede asi do těch domečků. Dobrá. Tak to je do jednoho domečku. Tady máme teda úlovek. Jo, tohle. Skrapnu tohle. Skrapnu, zbytek vezmu. Zdravotnický potřeby. Dlouho jsem si nezlomil nohu. Tohle dopryč. Zbytek vezmu. Ale ještě někde slyším, debilky. Nebo co to je za zvuk? Podivnej. Co je tohle? Šuter nějaký. Když rozsvítím, tak to bude asi lepší, že jo? Jo, takhle skovaný za ponkem. Vyčuraný. Vyčuraný, ale jinak tady je teda... teda celkem kulový. Ale slyším tam... Čekej, kudy jsem přišel? Dámhle tudy. Tady zase tráva jo dole. Tak to je dobrý. Tady kdybych jim to podhrabal, tak jim to tady asi celý spadne. Já si asi tady v noci budu hrát, až ukončím nahrávání. No, ono to bude držet. Ale mám tady matroš na vytěžení. Tichli. Dobrý. Nestichli. Tady někde jsou, tak já si na vás nachystám. Už je noc. Ty vole. Dobrý. Hrgo, co mě děsíte, do prdele. No, já tady přes noc se zašiju a asi
Jo, to je malý městečko. Hm. Škoda. Tak já ho projedu. Dokud je vidět. Tak to projedu. Tak tady je obchod s potravinama nebo výrobna. Pravárenský ten. Jdeš! Au! To jsi neměl teda. Hoj, zle. Tak tady bych se taky podíval. Jo, v tomhle jsem kdysi bydlel. Není nic. Gas. Už má zase hlad kokos. Tady to je co? Jo, tohle je to. Takže pryč, takže tady obchodní hlín. Je to zase malý město. Ale něco jsem tu našel, dost návodu jsem tu našel, což mám teda radost. A já bych se pak ráno podíval tady do těchto těch budov. A to nevím, jestli to budu nahrávat, pak bych potřeboval spíše. Hele, neruš! Haha, nemůžeš na mě, viď? Dobrý, já to tady asi zapíchnu. Když já se podívám, jestli někdo není na střeše a zapíchnu to tady. Že teď jak běhají, tak jsou na mě moc rychlí. Na mý bleskový reflexy. Jo, tady to zavřu. Na střeše není teda nic. Tak jo, tímhle tím to končím. Doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se teda v příštím díle a doufám, že teda budu pokračovat ve stavění. Jo, že zase teda něco postavím. To dává, myslím, víc. Jo, to dává 15, vidíš to. Tak tě dokrmím trošku. No a tímhle tím to končím a doufám, že se vám teda video líbilo. Dejte like, když se vám líbilo, když ne, no tak dislike samozřejmě, jaký pak sraní s tím. A pokud nemáte odběr, tak dejte odběr. Ještě není mrtvej. Už je mrtvej. Tak jo, mějte se a čus.